Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete mít na vašem telefonu animované pozadí. Otevřeme si obchod Play a stáhneme si tam tuto aplikaci. Po stažení si ji otevřeme, no a když si ji otevřeme, tak tady dáme skip a půjdeme tady nahoru do menu a vybereme možnost Live. No a zde už si vybereme animované pozadí, které se nám líbí a rozklikneme si ho. Klikneme na ikonu mobilu, dáme OK a dáme nastavit tapetu. A zde si můžete nastavit, zda to chcete nastavit pro plochu, nebo také pro plochu a obrazovku u zamčení. Klikneme tedy na možnost, kterou chceme a nastaví se nám animované pozadí.